Takže čau, já jsem Martin a ty právě teď posloucháš 16. díl mého podcastu Monotox s názvem Ceny anděl. Nechci tady vypadat, že tomu strašně nějak rozumím, ale každoročně přišlo to, na co, nevím jestli vy, já jsem se na to docela těšil, protože mi přijde, že anděl je taká jako hodnotná hudební cena a celkově ten večer nevypadá tak cringe jako třeba český slovík. A myslím si, že letošní anděl byl docela zajímavý, takže jsem si řekl, že bych nějak chtěl jako si ten feeling, co z toho mám jako divák u televize, co prostě jako to sledoval celý večer. Chtěl bych prostě nějak jako se o tom promluvit, protože mi přijde, že tam jsou určitý věci, co se povedly a určitý věci, co se nepovedly a tak nějak to je i podobná třeba s tím českým slovíkem. Ale to si řekneme hned. Jinak, jestli mě ještě nesledujete, tak teď máte jedinou možnost, právě teď, jestli jste na YouTube nebo na Spotify, všude mě můžete sledovat, followovat, můj nickname na ostatní sociální sítě vidíte někde pode mnou a jdem na téma. Ceny Anděl se konaly teď v sobotu 15. 4. 2023, Bylo to ocenění za všechny možné hudební skvosty, které přišly minulý rok. Bylo tam strašně moc jako cen a plný sál, prostě nadvaný umělců ze všech hudebních koutů, branží, nebranží. Prostě tam byl všichni, vypříjde. A zajímavý, co na tom bylo, tak to modeloval to Bartoš, což je divadelní herec, televizní herec, myslím, že herec, jak se to jmenuje, Zlatá Babuť nebo něco takového. Ten herec je v pohodě, ale já nechci jako soudit někoho, protože já sám jsem idiot. A on není idiot, on je fakt jako dobrý, ale přišlo mi, že se trochu trápil občas některé jako joky jsem mu povaduji, a některé joky byly takové, jako, že bych mu jako podal ruku. A docela dost mi přijde, že chytne bídu, nebo i chytal už jako bídu na sociálních sítích, ale bylo strašně těžké, si myslím, jako pro něj přijít tam na tenhle večer, když loňský večer moderoval Mikýř, který si myslím, že jako na to, že to má první moderace, tak ten člověk prostě to zabil. I s tím boučkem, jak mu prostě, jestli jste to viděli, a jestli jste to neviděli ten minulý rok, tak se určitě podívejte, protože to stálo za to. A Mikíř byl tenkrát jako extrémně vtipný, povedl se moc na všechny džouky. A když to Bartuš byl jako super, ale nepřišlo mi, že je to až tak jako takový jako třeba ten Mikíř, ale celkově prostě ten večer provázal dobře a myslím si, že. Jako, že na to, že to asi dělal poprvé, protože on, já jsem s ním viděl i rozhovor v událostech na ČT1, kde vlastně jako říkal, že to jako nedělá, že to pro ně jako je novinka a že maximálně co se mu může stát, tak je, že už jako nikdy nebude. Což já si poslední dobou jako říkám u všeho, že když vlastně něco neskusíte a budete se toho bát, tak jako proč? Protože vy si můžete jako to zkusit a říct, no tak maximálně jako se vím, že mi to nejde, ne, že mi to začnete psát do komentářů, a nebudete to už nikdy dělat. Jo. Takže, takže tak. Ale jako nakonec by vás toho dobře. Jako mně přijde, že prostě jako na to, že to byla první moderace, tak to jako bylo super. Ale máme tam prostě takýto to porovnání s tím, že ten Nikýř minulý rok mi přišel fakt jako takový jako živější, energetičtější a ty joky prostě Nikýřovo joky prostě jsou Nikýřovo joky. No. Ale abych se netočil jako moderátora, tak strašně moc udělení a vlastně cen a nominací, tak tam měl meky žvitka Meky na veky, v sedíčku, A já jsem mu to strašně přál, mám, myslím, že vyhrál čtyři sošky. Přebírat to většinou šel jeho syn, David, a manželka Kateřina Pětková. Jeho syn David pak tam měl vlastně vystoupení a zpíval tam ten, ten nejsi sám, myslím, že se to jmenuje, který vlastně na album mají společný a kde vlastně oni se spolu jako poprvé objevili na majku. Já jsem to strašně cenil. Na tom kouku by bylo vidět, že je strašně jako nervózní a i když jako vy to vystoupení nebylo nejlepší, tak zase jako na jednu stranu odkaz Mekyho Žbirky je strašně těžký jako překonat, jsem myslím, že z těch Meky na Veky. Meky měl takový jako feeling a ještě jako když se převede situace, že je to váš táta, tak je to strašně těžký. A já jsem to strašně cenil. Mně se to strašně jako líbilo, i když prostě jako tam byly takové jako ty věci, že on nespíval moc nahovat, což se strašně kritizovalo na sociálních sítích, tak na jednu stranu, jako kdybych se vžil do té situace, třeba bych zase nevydal ani hlasku, Já za první dobu budu zpívat a za druhý třeba bych tam viděl, ty lidi a Jo, takže tak. Takže to je jako té třeba, co se mi fakt jako líbilo. Celkově ty vystoupení, tam bylo jako zajímavý, ale přišlo mi zase, že ten minulý rok ty vystoupení byly lepší. Minulý rok tam třeba zpívalo jako Smek, uh, Stein 27, s Benem Kristová, a Anabel, byly taky jako zajímavější jména pro mě. Skvělé vystoupení to měla pro což si myslím, že jako zvalibovali všichni, Byl strašně jako hustý. Já Jak vždycky ukázali to vystoupení těch lidí a pak jako ukázali prostě jenom během toho vystoupení ten pohled těch ostatních interpretů a lidí, prostě, co se tam sedí, bylo vidět, že třeba prostě si ty lidi vibují. Mě strašně bavilo, když vystupuje 58G, tak si tam vajboval úplně skutečně Tomáš Kus. Jako. Ten, ten se z toho jako úplně urbal. A to je zase k tomu taky v osmém se se jako přesouvám k 58G, který vyhráli, myslím, že v kategorii rap vyhráli Sošku. Já jsem mi to strašně přál, oni už byli nominovaný snad třetí rok po sobě. Vlastně nejdřív za album Tape 01, Tape 02, doufám, že ty jména říkám správně, tak teď konečně City Park, což je fakt jako klenot od nich, ale on, každý to album je skvělý. Přijde, že jako 58G mají takový ten kodex toho, že nemůžou vydat špatný track, že prostě vždycky to bude znít dobře. A je to skvělý prostě, 58G. A vydali, ne vydali, ale dostali sošku, Dokonce vyhráli, mám takovou pocit, jo, cenu fanoušků Evropy 2, myslím, mám takový pocit, jo, že vyhráli dvakrát a já jsem to strašně přál, aby bylo vidět, prostě oni přišli v těch takových streetových hadrech, prostě, a že to vypadalo jako, to bylo strašně hustý, jak se tam ty lidi objíkovali že vlastně oni přišli v takových jako hadech, prostě jako, jako chodí klasicky, ale prostě zapadalo to tam do toho večera a měl i ty gesta, prostě, mě prostě strašně bavilo, jak všichni ty herci tam, nebo ty zpěváci, ne herci, tam chodili, jako, jo, si rukou a přišli 58 G prostě. Jo, bro, dík, co sošku, prostě. Jo, a bylo to jako skvělé, To vystoupení, co tam předvedli, kde měli mešap mě asi tří tracků dohromady, já si myslím, že se nebudu bát. Doufám, že to, to se nechám, nechám se to ukamenovat. Že to bylo nejlepší vystoupení večera. To vy, vystoupení bylo, ek, prostě, bylo, energický, mělo to prostě drive a oni to strašně zandali. Oni jsou fakt jako profesionální. A toho u 58 k že jsem to slyšel strašně od dost lidí, že doktor je jako ten lepší z těch dvou. Mně přijde, že Tomáš Kučera týkej 27 prostě na sobě strašně zamakal. A že je jako fakt brutální reper já ho nesledu jako fotbalistu, ale jako rapper mi přijde prostě skvělej teď. O, jako obecně oni prostě mají mezi, sama, mezi sebou i s humou takovou jako strašně zvláštní jako energii, že prostě vy věříte každý slovo a za mě to bylo jako vystoupení večera. Samozřejmě jako zpívali tam ještě kapal jako vypřevá fixa. Večer otevřel úplně jako brutálním vystoupením 7K3, který ho strašně cením. Budějce reprezent, <laughs> který prostě jako to je prostě korn, to je prostě mladý korn. A se doufám, že o tom nesadá, já prostě v něm vidím mladého korna. Má s ním i track, oni mají strašně jako podobný hlas, se mi přijde. I jako podobně prostě ta hudba má s strašně blízko. Dalo by se říct, že dělají podobnou hudbu a jeho poslední album je skvělý. Myslím, že to obou jsme dva. Ale celkově jako ten večer probázalo docela bych řekl, že prostě to bylo taky jako na úrovni. Nebylo to český slavík, mě prostě na českém slavíku. Fakt jako sralo to, jak je to cringe. Ten koncept prostě je vyloženě jako o anketě diváků a vadilo mi ten systém toho, že vlastně vy na stánkách Novy, kde se hlasovalo, když to porovnám teď ty dvě soutěže, tak vy tam můžete prostě do každé kategorie hodit cokoliv. Vy můžete prostě do kategorie rap dát prostě Helenu a to jako se se špatně, ale vy můžete do každého žánru, do každé té kategorie prostě zařadit, co chcete. A tady bylo, že jako to je prostě cena hudební kritiky, když se převedou na ty ceny Anděl. A přijde mi, že i ta cena pro toho interpreta, neříkám, že cena český slovík od nemá váhu, ale já když si vám jako takový ten bizar, co okolo toho byl, tak mi přijde, že ten český slovík, ta či, ceny Anděl, že má jako daleko větší váhu, prostě, protože ta cena jako hudebních kritiků byla to strašně moc jako ocenění za vážnou hudbu, elektronickou hudbu že ty lidi vlastně ani neznáte, ale to je to krásný, že třeba prostě cena hudební kritiky je o tom, že prostě ta hudební česká, hudební asociace, nevím. Prostě jakoby ta organizace, ta, ty kritici hudební, který to hodnotí, tak prostě najednou můžou jako, mají vyložené to spektrum, že sledují celý to hudební spektrum a můžou prostě vyzdvihnout hudbu, která prostě není úplně pro mainstreamy posluchače, ale na tom gala večeru, který prostě sledují sta tisíce lidí, jsou tam fakt jako skvělý interpreti prostě v sále, tak můžou jako ukázat, že hele, my jsme ocenili tohohle člověka, protože v tomhle žánru to dělá fakt jako skvěle a i když ho neznáte, tak teď vidíte, že dostal nějaké ocenění a můžete mu dát šanci. a poslechněte si to třeba a z toho bavit. To mě tam strašně bavilo. Celkově prostě, když ten večer vemu, tak stal se tam takový jeden cringe moment, který vlastně myslím, že se podědil tak od těch slavíků. A to byl vlastně kategorie objev roku, kterou vyhrál Kevin. Gratulujeme. Gratuluju. <laughs> a to není špatný na tom, že to vyhrál, ale spíš jako špatný to, že vlastně de facto jako hudební kritici objevili Kavina v roce 2023, přitom ten kluk už je tady na scéně prostě nějakou pár let, už. už, je tady jako, už má za sebou prostě, dejme tomu, když mám i road tak má za sebou asi tři alba už. Dělá tady neskutečný jako prostě věci, neskutečný jako čísla to má. Líbil se mi vlastně, jak Krištof Bartoš, tady u Vlatkovina, že prostě de facto jako nastínil těm ostatním lidem, kolik má posluchačů na Spotify, jaký milionový hity tady má, jak dlouho tady je a že vlastně hudební kritici to objevili až teď. A to se mi strašně líbilo. A celkově jako samozřejmě na internetu to dostalo strašný hate, že prostě jako jestli jste, viděl jsem nějaký komentář, že jsem na Instagramu nebo na TikToku, že prostě jestli jste kavina objevili fakt teď, až teď, tak jste fakt jako mimo, což na jednu stranu jako je pravda. Jo, já si myslím, že jako Jestli de facto se nebudu bát, že v současné chvíli nejúspěšnějšího českého interpreta, když nebáváme Radzada, který prostě zpívá v angličtině a myslím si, že větší jeho posluchačská základna, tak je prostě v zahraničí tak Kevin je tady fakt jako strašně dlouho a je prostě jako smutný na jednu stranu, že prostě jsme ho ocenili za objev roku v roce 2023. To je prostě jako trochu set. A samozřejmě jako, když to mám v kontextu ještě, já jsem to úplně všechny ty výherce, ještě třeba bych jako vyzdvihl, co mě udělal, že prostě vyhrává Lenny v kategorii slova interpretka a celkově ten večer byl fakt jako zajímavý. Já jsem obecně byl nejvíc jako rád za to, že vlastně prostě Meky Žbětka dostal fakt jako většinu těch ocenění právem. Nemůžu vynechat jeden prostě jako, dalo by se říct, pro mě hezký moment. Já jsem na to neviděl moc hejtů zatím. Vlastně jsem na to neviděl žádný hejt. A nevím, proč by to mělo mít hejt. Doufám, že ho nemá nebo nebude mít. A to je vlastně uvedení Zdaňka svědáka Svěráka do Sýně Slávy, který ho do syně Slávy uvedl pan prezident Petr Pavel. Což já si myslím, že to je úplně v pořádku. Dejme tomu, že prezident je nadstanická funkce, tím pádem to není PR žádný politický stany. Ten člověk je prostě byl a je občanský kandidát, je to zvolený prezident a bylo strašně jako hezký to gesto, že vlastně jako on ho uvedl do toho, do té síně slávy. Ten světák z toho byl úplně jako šťastný. Dokonce pak bylo vidět v záběrech, že tam seděli celý večer jako i spolu. A přijde mi, že to bylo strašně jako hezký gesto. A obecně mně přijde, že jako, když se trochu překvapím do mé politický jako informovanosti a angažovanosti, v tom smyslu, že se o to zajímám, ne? že jsem jako politicky aktivní, tak pro mě to bylo jako hezký gesto v tom smyslu, že prostě ten Petr Pavel, od když Pememerovi Miloše Zemana jako prezidenta, tak to byl takový, takovej král zámku prostě. A Petr Pavel se dostal už jako do té dole, že prostě toho aktivního prezidenta, což jako některým lidem úplně nevoní. A mně se to líbí, protože ten Petr Pavel je vidět, de facto se prostě zajímá nějakým způsobem i o kulturní dění. Já si myslím, že ceny anděl jsou prostě fakt jako hodnotná, prostě de facto hodnotná, jak se tomu úplně říká, soutěž to není, prostě ty, celkově prostě ta, ty ceny anděl jsou fakt jako hodnotná věc a je prostě super, když tam vidíte prezidenta republiky, který prostě předá cenu tak významnou, jako je prostě síň slávy, hudební kritiky a Zdeňkovi Svědákovi, který prostě skvělý má za sebou, když vemete, že třeba vám jeho hudba nebo něco takového není úplně blízký, tak z 90% jsme na tom všichni vyrostli dělání zná každý a s Jaroslavem Uhlířem to bylo jako geniální kombo. A za mě to bylo jako strašně krásný prostě okamžik. Celý sál bylo vidět, já jsem tam fakt jako neviděl v těch záběrech nikoho, kdo by si nestoup. A vypadalo to chvilku, což nakonec se nestalo. A jsem za to strašně rád, že to vypadalo chvíli, že se jako celá pozornost strhne na Petra Pava. a že ten večer se bude jako točit okolo Petra Pava, a to se nestalo. A přijde mi, že prostě to bylo fakt jako super gesto takže big up. Já celkově, abych to nějak jako už uzavřel, přijme to dlouhý. <laughs> mně to se ten večer líbil, když to zhodnotím de facto s minulým rokem, tak mně přijde, že na minulém roce bylo jako lepší ta moderace, ale neříkám nic, já osobně bych to vedal a na druhou stranu prostě slyšel jsem i rozhovor vlastně v událostech s organizátorem, ten anděl. A tam bylo, že vlastně oni chcou každý rok dát šanci nějakým třeba i ne, to takže hercům, zpěvákům, z toho důvodu, že vlastně ty to vemou jakoby víc vážně. Jestliže třeba moderátoři přece jenom jako moderují x dalších věcí a je to pro ně takový jako rutinní job, přitom jako ty herci, tak to mají takový, jako, že prostě je to třeba i něco novýho, nebo je to třeba jednou za čas a dá jim to tak jako takovej prostě de facto jinou zkušenost. No. Takže já bych to neskazoval, ale přišlo mi, že prostě minulý rok ten mítíř tu modelaci celkově jako zvlád trochu líp. A když bych chtěl zhodnotit celkově jako z mýho občanského koncesářského pohledu ten večer, tak mi přijde, že to bylo super. Já jsem reálně fakt jako a dělám mám rád, každý rok se na těším. Uh, přišlo mi teda, že prostě minulý rok vystoupení byl fakt jako trochu z mýho pohledu jako posluchače a hudby, který mě, která mě blízká, tak jako lepší, ale užil jsem si de facto všechny. Co se mi fakt jako nelíbilo, nebo ne, že nelíbilo, ale neměl jsem to úplně na to jako vibe, nebo já ani nevím, jestli to... Nevím, jak to prostě říct, ale ne, že ani ne jako, že nelíbilo, ale prostě, že mě to nebavilo, tak byl koncert vypsaný fixy z toho důvodu, že prostě já jsem na to asi jako mladý. že <laughs> já třeba vypsalou fixu mám jako dát v nějaký tracky, ale tady mi to prostě jako nesedlo. Ten track, co tam zpívoval, ani bych se jmenoval, tak mě prostě jako přišlo takový, že prostě jako hospodská zábava přišlo do toho vize, Ale tím nechci hanit jako kapou fixu na fixu. To je prostě můj jakoby, subjektivní pohled na to. A řekl bych, že prostě všechny ty ceny byly předaný právem myslím si, že jako tam není nikdo, o kom by se dalo spekulovat, že jako se třeba dalo spekulovat u Slavíku, že ta cena prostě nestalo se tam to, že by jako dostal jako cenu v kategorii rep. <laughs> Což mi přijde důležitý. Takže já bych řekl, že se to prostě povedlo. Budu doufat na další ročník a určitě je to daleko lepší než celý český Slavík. Takže co i český slovník by se nad tím měl zamyslet. A to je taková moje poslední jako tak já prostě, to se si všimli, že já prostě za ten rap jako kopu hodně, protože mi přijde, že prostě v mých očích a celkem mě je to jako nejbližší žánr, co bylo prostě po x let od dětství a vadilo mi. A já to prostě nekousnu. A vím, že to nekousnu hodně lidí. Ten takový ten jako disrespekt, který předved uh, Ondřej Hama se soukup... Ne, jak se jmenuji, Háma s Ondřejem Soukupem. Já, já jsem fakt jako dobrý, no. Který jako předvedl určitý kategorie, rap a i když je to asi vy na nějakým způsobem dramaturgie ty show, tak z mého pohledu je to neúctivý. A myslím si, že prostě jako prestižní anketa, anketa to slovo, anketa, už jsem na to přišel na konci dílu, tak by si tohle jako neměla prostě nějakým způsobem dovolit těm interpretům a já chápu, že má být jako nějakým způsobem jako sranda, ale mě přišlo, že vyloženě jako jenom z té kategorie rap se dělá takový jako halo a takový jako vtip, než z těch ostatních kategorií, když máme ty slavíky. Ale o slavíky si promluvíme někde jinde. Na ty se chystám taky. Už jsme probírali na našich podcastech okolo, takže můžu vám dát odkaz dolů do komentářů do popisku a můžete se podívat na okolo, kde jsme taky mluvili o slovíkách tenkrát. Nebo možná budeme mluvit ještě spolu s Josefem andělech, to ještě nevím. Každopádně jestli vás tahle epizoda bavila, tak budu rád za subskryby, lajky, like, sdílení a všechno takové. Můžete mi napsat do komentářů nějaký téma z jakýkoliv oblasti, nad kterým se jako, tak jako můžeme zauvažovat, jako třeba tímhle tím. A já se budu těšit u dalšího podcastu anebo u dalších videí, co tady na kanále budou. Dneska zkouším točit vlog který nevím, jestli vydám, protože posledně jsem taky zkoušel točit vlog a nevydal jsem ho, protože jsem s tím nebyl spokojený a ne, teď bych to chtěl vysvětlit, nemyslím si, že jsem tak jako famous a to, že by někoho zajímalo nějaký život můj, ale chci to natočit z toho důvodu, že že mě to baví ty vlogy a takové. Důvodu, že prostě to chci spojit nějak jako s focením a s behind the scenes toho podcastu a zavřím, takže asi tak. No nic, já se budu těšit u dalšího videa a vidíme se za příště. Ciao.